We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 4, Chapter 8, entitled Dhruva Maharaja Leaves Home, text 30. Atamatropadishtena Yogena Vavrurutsasi Yat Prasadam Savai Pumsam Duraradyo Mato Mama Atha, therefore, Matra, by your mother, Upadishtena, being instructed, Yogena, by mystic meditation, Avrurutsasi, want to elevate yourself. Yat prasadam, whose mercy. Saha, that. Vai, certainly. Pumsam, of the living entities. Duraradyaha, very difficult to perform. Mataha, opinion. Mama, my. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhakti-yoga Swami Prabhupada Ki Jai. Now you have decided to undertake the mystic process of meditation under the instruction of your mother, just to achieve the mercy of the Lord. But in my opinion, such austerities are not possible for any ordinary man. It is very difficult to satisfy the Supreme Personality of Godhead. Rozhodl ses na pokyn své matky podstoupit mystický proces meditace, aby získal Pánovu milost. Podle mne však taková askeze není pro obyčejného člověka možná. Uspokojit nejvyšší osobnost božství je velice obtížné. Purport. The process of bhakti-yoga is simultaneously very difficult and very easy to perform. Sri Narada Muni, the Supreme Spiritual Master, is testing Dhruva Maharaja to see how determined he is to prosecute devotional service. This is the process of accepting a disciple. The great sage Narada has come to Dhruva under the direction of the Supreme Personality of Godhead just to initiate him. Yet, he is testing Dhruva's determination to execute the process. It is a fact, however, that for a sincere person, devotional service is very easy. But for one who is not determined and sincere, this process is very difficult. Cesta bhakti-yogy je snadná, ale současně složitá. Šri Narada Muni, nejvyšší duchovní mistr, zkouší Dhruvu Maharáže, zdali je dostatečně odhodlaný vykonávat oddanou službu. To je postup pro přijetí žáka. Velký mudrc Nárada přišel na pokyny nejvyšší osobnosti božství, aby Dhruvu zasvětil, ale přesto nejprve zkouší jeho odhodlanost. Pro upřímného oddaného je oddaná služba velmi snadná, ale pro toho, kdo není odhodlaný a upřímný, je velmi obtížná. Hare Krishna. So, we continue our discussion on Dhruva Maharaja's searching for the Lord. Takže my pokračujeme v příběhu Dhruvy Maharáže, jak hledá Pána. And here he's speaking to, actually Narada Muni is speaking to him. A tady Narada Muni mluví k němu. And he warns him that
devotional service, in fact, the process of meditation, mystic process of meditation, is extremely difficult to perform. A tady Narada Muni varuje druhu Maharáče, že ten mystický proces meditace je velice obtížné provádět. And he states here that such austerities that you want to perform are not possible for any ordinary man. A říká mu, tady ta odříkání, která se chystáš vykonávat, nejsou pro žádného obyčejného člověka. Yes, and actually that was the process of bhakti at that time most commonly performed. A v té době to byl proces bhakti, který se nejvíce používal. Yes, because he didn't went to the forest to perform austerities to achieve mystic powers. Protože on nešel do lesa, aby dosáhnul mystických sil. And he didn't want to go to heaven because he was heavenly personality himself. A on se nechystal dosáhnout nebes, protože on byl nebeskou bytostí. But as we can see here, just to achieve the mercy of the Lord. Ale jak vidíme tady, tak on to dělal proto, aby dosáhl milosti Pána. So no one can achieve mercy of the Lord without austerities. Takže nikdo nemůže dosáhnout milosti Pána bez odříkání. Of course, we know that only devotional service is the means to achieving the Lord. Takže my víme, že pouze oddaná služba je určena k dosažení Pána. Only bhakti. Jenom bhakti. But why then we mention austerities? Tak proč se bavíme teďka, proč zmiňujeme odříkání? What do you think? Co si myslíte? Any ideas? Máte nějaký nápad? Odříkání součástí. Because the austerity is a part of devotional service. Austerity is the part of devotional service. How? Can you explain? Why? Jak můžete to vysvětlit? Že to, co je nepříznivé pro oddanou službu, tak to se odříká. Because what is not auspicious for devotional service, so we reject these things. Yes, this is important thought, yes. You wanted to also say something. Because if we practice some austerities, so we don't have the consciousness that we are this body. Yes, this is also very important. Yes, please. Že to vyjadřuje naše pochopení, že materiální svět, že nemůžeme hledat žádný štěstí v materiálním světě a že si uvědomujeme, že potřebujeme do duchovnosti. So if we are practicing some austerities, so we are conscious about that we don't belong to this material world and we cannot find any happiness in this material world. Yes, what you have all said is perfectly true. Všechno, co jste řekli, je dokonalá pravda. Yes, and it's important to understand that why we are here in this material world. Je důležité pochopit, proč jsme tady v hmotném světě. In this material world, everyone is because of avidya. V hmotném světě je každý proto, že jsme v avidya. This is ignorance Té nevědomosti. about who we are. Nevědomosti o tom, kdo my jsme. And because of this avidya, we have separate idea that we are separate from the Lord. A díky této nevědomosti avidya, tak my máme ten nápad, že jsme oddělení od Pána. And this is called by Kapila Muni as pritak bhava. Bhava means existence and pritak means separate. A Kapila Muni tohle nazývá pritak bhava, což znamená oddělení od Pána. And because of this pritak bhava, we center everything that we encounter around ourselves.
and not around the Lord. A díky této pritak bhávě, tak my soustředujeme všechno kolem nás, ale ne kolem Pána. And the consequence of this pritak bhava is that we set boundaries to our world, of course, because we are not all pervading like the Lord. A díky tady té pritak bhávě, tak boundary jsou hranice? Yes. Tak my děláme kolem sebe určité hranice. And we don't like whatever is beyond those boundaries. A my nemáme rádi to, co je za těmi našimi hranicemi. Because this, what is beyond these boundaries endangers our world. Protože to, co je za těmi hranicemi, tak ohrožuje ten náš svět. Yes, and this can be everything and anything. A to může být cokoliv. This can be a husband or a wife. To může být manžel nebo manželka. Many times is a neighbor. Často je to i soused. Yes. And so many people that surround us. A spoustu lidí, kteří nás obklopují. Yes, because they don't always act to our benefit, as it is our idea that's our benefit. Protože oni často nejednají v náš prospěch, teda my si myslíme, že to je náš prospěch a oni podle toho nejednají. So we don't like this, of course. A to se nám nelíbí. And we get into the conflict. A jdeme s nimi do konfliktu. Because this other person has also pritak bhava. Protože i ty ostatní osoby mají tuhle pritak bhávu. Yes, and has his own separate identity. A mají svoji jako oddělenou identitu. And therefore they all strive for their own selfish purpose of existence. A každý z nich, nebo každý z nás pak bojujeme o svůj sobecký zájem v životě. And therefore living in material world is quite difficult, isn't a proto it? žití v hmotném světě je docela obtížné. Yes. We always have to adjust our ideas to the ideas of others. Že my vždycky musíme ochraňovat nebo bránit svoje představy nebo nápady proti ostatním. Yes. Otherwise the life in a community is not possible. Jinak ten život v komunitě není možný. Isn't it? And this means every kind of community. A to znamená jakýkoliv druh komunity. Even friends, amongst friends, it should be also some harmony, otherwise they will bite each other. Mezi přáteli musí být určitý druh harmonie, jinak se pokoušou. Yes. So, and what to speak of husband and wife and children and parents. And co říci potom o manželovi a manželce a dětech a rodičích. yes. And what to speak of neighbors. A co říci o sousedech. Yes. So, and once I've heard very interesting statement. A jednou jsem slyšel velice zajímavý prohlášení. One Christian monk, one saint said that it's much easier to live in the desert amongst the ferocious animals than within a monastery with my brothers. Jeden křesťanský mnich jednou řekl, že je lepší žít na poušti s nebezpečnými zvířaty, než v klášteře se svými duchovními bratry. Yes. So that means that living itself is an austerity. To znamená, že život samotný je odříkání. Brings some pain. A přináší bolest. And in Slovene we have a proverb that without toil one cannot even put his shoe on. To Toil means some difficulty, some austerity. V
Ve Slovinsku odkud Muka, we say, muka. I don't know if you have this word. Ve Slovensku máme takové rčení, že bez odříkání nebo bez námahy, tak my nemůžeme si nazout ani botu. Yes. So everything creates some difficulty in our life. Takže v našem životě všechno přináší nějaké obtíže. And even sitting here on the floor is not so nice. A dokonce ani to, že tady sedíme na podlaze, není moc příjemné. Yes. And there are many things that are not just perfect for us. A je spoustu věcí, které prostě nejsou pro nás perfektní. So one who is intelligent will use these inevitable austerities A ten, kdo je inteligentní, tak použije tohle nevyhnutelné odříkání, to achieve the highest purpose in life. aby získal vyšší cíl v životě. Austerities will come if you strive for the highest perfection or not. Takže to odříkání vždycky přichází, i když usilujete o vyšší smysl života nebo ne. So if one is stupid, he will just suffer austerities and achieve nothing. Takže ten, kdo je hloupý, tak prostě bude trpět a ničeho nedosáhne. Yes. And this is majority of people, 99.999% of people. To je většina lidí, 99,9% lidí to mají takhle. Yes. Even so-called religious people are just religious to that they declare I'm religious, but actually they live ordinary material life. A i spousta lidí, kteří prohlašují, že jsou náboženští, tak oni to jenom prohlašují, ale ve skutečnosti žijí obyčejným životem. And this is also the tendency of even devotees. A tohle je tendence dokonce i nás oddaných. Because we live in Kali Yuga and Mandak Sumanda Matayo Manda Bhaga Hupadrta. We are all lazy by nature. Protože my žijeme v Kalijuze a přirozeností nebo přírodou Kalijugy je, že jsme líní. Yes, very lazy, especially for something that is not immediately cannot be immediately enjoyed. A jsme velice líní, obzvláště ve věcech, které si nemůžeme hned užívat. And this is called something that can be immediately enjoyed. It's called prayas. A to, co si we can or we cannot. That we can immediately enjoy is called prayas. Takže prejas je to, čeho si můžeme hned užívat. Yes, I don't know for Czech, but in Slovene we have the word priya. That means it's something very nice. My ve Slovinsku máme slovo, který priya, což znamená něco moc pěkného. Yes, that's something very suitable for you. Něco, co se nám velice hodí. Yes, and this prayas means that something priya to you, something very very nice, enjoyable. Takže preja znamená něco, co je jako, čeho si můžeme užívat a líbí se nám to. Yes, and the other type of striving is shreyas. A jiný druh, čeho chceme dosáhnout, je šrejas. Shreya means ultimately beneficial. A šreja znamená, že v konečném smyslu je to pro nás příznivé. And extreme example of prayers, that means that we try to enjoy immediately, is so many types of intoxication, for example. A ten příklad toho prejas, že si chceme užívat okamžitě, jsou různé druhy intoxikace. And for example, improper enjoyment of food. Například nesprávné užívání jídla. Therefore, Rupa Goswami says in Upadeshamrita, Atyahara prayasascha prajalpaniyamagraha. Janasanga shalolyam cha shadbir bhakti vinashati. That these 6 items destroy our devotional service, and the first is
atyahara, eating too much Proto or collecting too much. Takže proto Šrilupa Gosvámi říká ve své Upadešamritě tenhle verš a první je atyahara, to znamená jíst mnoho anebo shromažďovat mnoho. And our acharyas explain that this atyahara means which means eating too much, means eating with our senses too much. A acharyové vysvětlují, že ta atyahara znamená jíst mnoho, jako jíst to svými smysly. Yes, so for example, we have to be balanced, as Krishna explains in 6th chapter of Bhagavad-gita. Takže Krišna vysvětluje v 6. kapitole Bhagavad-gity, že my musíme být vyrovnaní. Natyashnastasya yogosti nachaikanta manashnatah nachati swapnashilasya jagrato neva charjana. That one should not eat too much, nor one should eat too little. One should not sleep too much and not too little. Že bychom neměli jíst příliš moc, ani příliš málo, a neměli bychom ani spát moc, ani moc málo. And so on. And so whatever we enjoy too much with our senses, seeing or hearing some pleasing music, which is not remembering us of Krishna, or doing anything that with our senses that is not helpful for remembering Krishna, is atyahara. Takže cokoliv děláme, čeho si užíváme smysly, jako co vidí oči, nebo když slyšíme nějakou hudbu, nebo cokoliv, co slyšíme našimi smysly a nepřipomíná nám to Krišnu, tak to je atyahara. Yes, and feeding of our false ego is also atyahara. A krmit naše falešné ego je taky atyahara. Yes, so these atyaharas destroy our devotional service. Takže tyhle atyahary ničí naši oddanou službu. And because we identify with this body so much, it's very difficult to give up this idea that I'm this body. A protože my jsme k tomuhle tělu tolik připoutaní, tak je pro nás velice těžké se zbavit tohohle pojetí, že jsme tohle tělo. Maybe we theoretically accept this. Yes, I'm not this body. I'm not this body. Možná to teoreticky přijmeme. Jo, nejsem tohle tělo. Because we have heard this so many times. Protože už jsme to tolikrát slyšeli. But if one takes our coping, we become greatly disturbed. Ale když by si někdo dal naš... Coping? Jo, když nám ale někdo ukradne kopen, tak jsme velice rozrušení. Yes, I mentioned this because it's one story from Ramanuja's Lila. Já tohle zmiňuji, protože to je jeden příběh z příběhu Ramanuji. There was one disciple of Ramanuja, and before he became a disciple, he was very enamored by one lady. Protože jeden žák Ramanuji, ještě předtím, než se stal Ramanujovým žákem, tak byl he was very much in love. Jo, tak byl zamilovaný do jedné dámy. And there was a great procession to see Lord Ranganath. A bylo velké procesí, které se vydalo mít darshan pána Ranganatha. And there was Ramanujacharya, and all people glorified Ramanuja. A byl tam taky Ramanujacharya a všichni ho oslavovali. And there was also this person, but he was holding a parasol over the head of one lady. A byla tam také ten člověk, ten muž, a ten nesl jako deštník nebo slunečník nad hlavou jedné dámy. And he was looking just at her, and nothing else was interesting for him. A díval se jenom na ní a nic jiného ho nezajímalo. And he didn't even notice that when Ramanujacharya passed by him. A ani si nevšimnul, že Ramanujacharya jde kolem něho. And
then Ramanuja sent for him, and disciples came to him and disturbed him, and he, what's happening? Ramanujáčárya pro něho poslal a tak ty jeho žáci šli, a aby ho přivedli, a on se ošíval a říkal, kdo ho ruší? Because he was in complete samadhi, fixed on her. Že on byl v úplném samádhi, jak byl upřený na tu ženu. And then Ramanuja asked him when he came before him, how come that you're so fixed on this lady? A když přišel před Ramanujáčáru, tak on se ho zeptal, jak je možné, že jsi tak upřený na tuhle dámu? And that you don't notice what is happening around you. A vůbec nevíš, co se kolem tebe děje. And he said, she has so beautiful eyes. Ona má tak krásné oči. Yes. There is nothing more beautiful in this world than her eyes. A není nic krásnějšího na celém světě než její oči. So I cannot take away my look from her eyes. Proto já od ní nemůžu odtrhnout svůj pohled. And then Ramanuja said to him, if I show you something more beautiful than her eyes, will you look at that then? A Ramanuja se ho zeptal, pokud ti ukážu něco krásnějšího, než jsou její oči, budeš se na to pak dívat? And he said, yes, of course, but it's hardly possible that something is as beautiful as her eyes. A on říkal, ano, samozřejmě, ale je těžké najít něco jiné, nebo něco krásnějšího, než jsou její oči. And then Ramanuja took him to Lord Ranganath. A Ramanujáčárya ho vzal k pánu Ranganáthovi. And he said, behold his eyes. A on řekl, podívej se na jeho oči. And then this person fell in love with Lord Ranganath. A tady ta osoba se pak zamilovala do pána Ranganátha. And he became a devotee of Ramanujacharya. A on se stal oddaným Ramanujáčárya. And also his wife. They both became disciples of Ramanuja. A ta jeho žena taky, oba dva se stali žáky Ramanujáčárya. And they were supporting with their money and everything the mission of their guru. A oni oba dva s tou manželkou podporovali misi svého duchovního učitele. And Ramanujacharya often associated with them. A Ramanujáčárya se s nimi často stýká. And so much so that other brahmachari disciples became envious of this grihasta. A věnovali tolik svoji společnosti, že někteří další jeho žáci brahmachari začali závidět. And they were talking amongst themselves, how is possible that our Guru Maharaj is spending so much time with this grihasta? A říkali mezi sebou ty brahmacharis, jak je možné, že náš duchovní učitel tráví tolik času s těmi grihasty, who are materially so attached. kteří jsou hmotně tak připoutaní. So maybe he's in Maya. Možná on je v máji. And Ramanuja, because he was saintly personality, he could understand the mentality of his disciples. A protože Ramanujáčárya je světec, tak pochopil tu mentalitu svých žáků. And therefore he decided to teach them a lesson. Tak se rozhodl, že je poučí. And he instructed them, he said to them, you know, these my grihasta disciples are too attached to material things. A tak řekl těm brahmačárínům, víte, ty moji grihastové, ty moji žáci grihastové jsou příliš připoutaní k hmotným věcem. And then these disciples were thinking, yes, our Guru Maharaj finally understood. Ty žáci si mysleli, ano, konečně to náš Guru Maharaj pochopil. And so he said, I want just to test them. So when I will call the husband to me, and during this time at night, the wife will go to bed and she will sleep there. And because she is wearing beautiful jewelry, just steal this jewelry from her. A on řekl, uděláme to
tak, že v noci já zavolám toho svého žáka, toho grihastu k sobě a doma bude spát jenom jeho manželka, která je ozdobená úžasnými šperky. And so they did. They performed. Takže tohle udělali. And they stealthily came to their house and were looking through the window. Takže oni potichoučku přišli k jejich domu a dívali se skrz okno. And they saw this wife went to bed. A viděli, že ta manželka šla už do postele. And she was beautifully decorated with the jewelry. Krásně ozdobená těmi šperky. And they went to her when they were thinking that she's sleeping. Šli k ní, když si mysleli, že už ona spí. And she was lying on one side. A ona ležela jako na jedné straně. And they plundered all the jewelry on this side. Tak oni z té strany okradli o všechny ty šperky. But then suddenly she began to turn over. Ale najednou ona se začala otáčet. And then they ran away because they became afraid and then ran away. Tak oni se lekli a utekli. And then the husband came home. A pak přišel domů ten manžel. And these disciples came to Ramanuja, of course. A ty jeho žáci, ty brahmačari, samozřejmě přišli za Ramanujáčárem. And he asked them what happened, and they explained everything. A on se jich zeptal, co se stalo, a oni mu všechno vysvětlili. And then he said, now go back and hear their conversation. A on říká, a teďka jděte zpátky a poslechněte si jejich rozhovor. And when the husband came home, the wife very hastily started to explain what happened. A když ten manžel přišel domů, tak ta manželka mu začala jako nadšeně vyprávět, co se stalo. And she said, you know, these brahmacharis of our Guru Maharaj, they must be really poor and in difficulties. A začala vyprávět manželovi, víš, ty brahmačári, ty žáci našeho duchovního učitele, tak oni musí být velice chudí a asi mají problémy. They came to me when I was supposed to sleep. I went to sleeping and start to take my jewelry. Protože oni přišli za mnou a když jsem jako usínala, tak si vzali moje šperky. And the husband said, very good, very good. Ten manžel říká, výborně, výborně. Did they take everything? A ptal se, a vzali si všechno? She said, no. And the husband was very disturbed. Why not? A ten manžel byl rozrušený a říkal, a proč ne? Because I was lying on one side and then when they took everything from this side, I tried to turn that they could take also other jewelry on the other side. Tak ona vysvětlovala, když jsem ležela na jedné straně, tak oni si všechno vzali z té volné strany, pak jsem se začala otáčet, aby si mohli jít i z té druhé strany. And then the husband said, you stupid woman, you scared them away like this. A on se rozčíl a říkal, ty hloupá ženo, ty si je takhle vystrašila. Yes, you should give all the jewelry to them. Měla jsi jim dát všechny svoje šperky. And so the disciples of Ramanuja heard this conversation and came back to Ramanuja. Takže ty žáci slyšeli tady ten rozhovor a přišli zpátky za Ramanujou. But before this happened, I forgot to mention. Ale předtím, než se tohle stalo, tak jsem zapomněl podotknout. Before all this story, how they went there, Ramanuja one night mixed their copies and made a little tears in different copies. Their copies. Než poslal ty žáky za tou manželkou, než se tohle stalo, tak on udělal jednu noc to, že smíchal všechny ty kopény dohromady a udělal uzlíky nebo něco, prostě to nějak smíchal dohromady. And when these disciples woke up, they didn't find their copies. Ty žáci probudili, tak nenašli svoje kopény. And they were extremely disturbed.
And they started to accuse one another. You stole my coping. A začali jako urážet nebo obvinovat toho druhého. Ty si ukradl můj kopen. Yes. Where did you put my coping? Kam si ho dal? What's happening? Co se stalo? And then this happened with this wife. A pak se stalo tohle s tou manželkou. And then when disciples came back to Ramanuja, A když se ty žáci vrátili od těch grihastů k Ramanujovi, Ramanuja, and when they told him, Ramanuja said to them, you just see, you were so disturbed and you were quarreling and fighting over some copings. vidíte, vám, když se ztratili ty kopény, tak vy jste se kvůli takové obyčejné věci tak hádali. Yes. And they were willing to give all the jewelry to you. Ale oni, ty grihastové, byli ochotní dát vám všechny svoje šperky. Yes. So who is more attached? Takže kdo je víc připoutaný? Yes. So the point of this story is that attachment to matter is destructive for our spiritual consciousness. Takže bod tady toho příběhu je, že připoutanost k materiálním věcem je destruktivní. And completely blocks our spiritual progress. A úplně blokuje, zastavuje náš duchovní pokrok. But as Prabhupada says here, that for a sincere person devotional service is very easy. Ale jak Prabhupada říká ve významu, pro upřímnou osobu je oddaná služba velice snadná. But for one who is not determined and sincere, this process is very difficult. Ale pro toho, kdo není odhodlaný a upřímný, je velice obtížná. Because if we are not sincere, we will definitely be attached to material energy. Protože když nejsme upřímní, tak budeme definitivně určitě připoutaní k materiální energii. Even if you are brahmacharis, Dokonce i když jsme brahmacharis. even if you are sannyasis. Dokonce když jsme sannyasi. And we can see so many examples of fallen even sannyasis. A vidíme tolik příkladů pokleslých, dokonce i sannyasi. Because they didn't give up this tendency to enjoy this material world. Protože se nevzdali tady té tendence užívat si hmotného světa. Yes, so therefore Lord Chaitanya teaches Raghunath Das Goswami, don't listen to Gramya Katha. Gramya Katha na shunibe, Gramya Varta na kohibe. Proto pán Chaitanya varuje Raghunath Dase Goswamiho, neposlouchej Gramya Katha. Yes, what people are saying, this ordinary talk is destructive. Protože tady to, co lidi říkají, tady ty světské řeči, tak všechno zničí. Especially criticizing and gossiping. Obzvláště kritika a pomluvy. This gossiping is so difficult to give up. A tady to pomlouvání, toho je těžké se vzdát. Everyone is gossiping. Každý pomlouvá. So much so, I heard long time ago, 30 or 35 years ago, I don't know, one bishop from South America, he said that gossip shouldn't be counted as a sin anymore. Takže já jsem před nějakými 30 nebo 35 lety slyšel, že jeden biskup v Jižní Americe prohlásil, že pomlouvání by nemělo být považováno za hřích. Because everyone is gossiping. Protože každý pomlouvá. So it's impossible to give it up. So it shouldn't be counted as a sin anymore. Takže každý pomlouvá, takže není možný se toho vzdát, tak by se to nemělo považovat za hřích. Yes, of course. As we said once in our classes here, dharmam tu sakshat bhagavat pranitam. That what is dharma and what is not dharma is prescribed by the Lord. Samozřejmě už jsme mluvili v jedné z našich lekcí, že to, co je a není dharma, to určuje Pán.
Yes, not some bishop. Ne nějaký biskup. Yes, therefore we use Guru, Sadhu and Shastra as a reference what is bona fide and what is not. Proto používáme Guru, Sadhu a Šástra k tomu, aby jsme se na to odkázali, když rozlišujeme, co je správné a co je dharma a co ne. And this bishop was considering himself very, very merciful, I believe. A ten biskup se určitě považoval za velice milosrdného. Yes, but such mercy that is not according to Guru, Sadhu and Shastra is destructive. Ale taková milost, která není podle Guru, Sadhu, Šástra, je ničící. And this is also part of this story here. If we are merciful to something that is destroying us or others, that is not real mercy. A tady v tom příběhu je ponaučení i pro nás, že pokud jsme milostiví k věcem, které jako za to nestojí, tak ve skutečnosti my nejsme milostiví, ale jako ubližujeme ostatním. Yes. For example, if one would initiate disciples and say, okay, you can follow just to regulative principles. Jako příklad, pokud zasvětí nějaký duchovní učitel žáka a řekne mu, tak jo, můžeš následovat jenom 2 regulativní principy. Not just one disciple, but to all disciples like this. A když to řekne takhle všem těm svým žákům. Yes. This is false mercy. Tohle je falešná milost. Yeah. So we should understand, of course, if someone has difficulty, we should try to encourage and not blaspheme. Samozřejmě, když má někdo problémy, tak bychom se mu měli snažit pomoci a ne ho obvinovat nebo pomlouvat. Yes, because then, and this is hard-heartedness. Protože tohle je jako tvrdost srdce. And it's also a sign of false ego. A je to také známka falešného ega. Yes. And just another side of a same coin. Je to jenom druhá strana stejné mince. Yes. So one has to be really sincere. Takže člověk musí být opravdu upřímný. And what is sincerity? A co je upřímnost? Sincerity is understanding, yes, I'm materially conditioned. Upřímnost je pochopení, opravdové pochopení. Ano, já jsem hmotně podmíněný. But in order to achieve my goal, which we understand, is prema bhakti, Ale abych dosáhnul svého cíle, což my chápeme jako prema bhakti, I will try to do anything for this goal and follow all instructions of Shastra and Guru, Sadhu and Shastra. tak já dělám pro dosažení tohohle cíle cokoliv a budu jako pod vedením Guru, Sadhu, Shastra. And even if some circumstances come in my life that I will not be able to follow as strictly, A i když třeba přijdou nějaké okolnosti, kdy nebudu schopen striktně následovat, I will get up again and follow with great determination. tak já znovu vstanu a budu následovat s plným odhodláním. Yes. So nothing will deter me away. Takže nic mě neodchýlí nebo neodradí. And in one purport of Vishwanath Chakravarti Thakur from 11th canto of Srimad Bhagavatam, he says that even if Brahma himself comes and preaches me not to perform devotional service, I will still perform it. Vishwanath Chakravarti Thakur v významu v 11. kantu říká, i kdyby za mnou přišel Brahma a řekl mi, abych nedělal oddanou službu, tak já ji budu dělat. Yeah, that should be our determination. Má být takové, má být naše odhodlání. Yes, and this is the instruction of this verse. A tohle je pokyn z tohohle verše. Yes, because even Guru here says to Dhruva, it's impossible, give up.
Protože tady guru říká Dhruvovi, je to nemožné, nech to být. Yes. So we should be determined and not if we because the guru's duty is to test a disciple. Takže my musíme mít odhodlání, protože povinností gurua je testovat svého žáka. Yes, and if we wouldn't be as determined as Dhruva, A když nebudeme tak odhodlaní jako Dhruva, then we will think, yes, if my Guru Maharaj says that I'm not able to follow this, tak si budeme myslet, jo, když Guru Maharaj říkal, že já nejsem schopný to následovat, that would be false pride if I would try to follow it. tak bude falešná pýcha, když jako se budu snažit to následovat. No, we should focus on what is ultimate truth Ne, my se musíme zaměřit na to, co je absolutní pravda. and do everything needed to achieve it. A udělat všechno pro to, aby jsme ji dosáhli. Yes, and give up attachment Dát se připoutanosti to matter, ke hmotě, especially to gossip, obzvláště k pomlouvání, to desire for very tasty food, také touhy po velice chutném jídle, desire to be beautifully dressed. také touhy být překrásně oblečený. Yes, the desire to be attractive. A té touhy být atraktivní nebo přitažlivý. Yes, if we give up these ideas, then we can be humble. Když jsme schopni vzdát se těchto nápadů nebo ideí, tak můžeme být pokorní. If we don't give up these ideas, we'll never be humble. A když se toho nevzdáme, tak nikdy nemůžeme být pokorní. We'll be falsely humble, maybe, Budeme možná falešně pokorní, just to attract respect. jenom aby jsme přilákali úctu ostatních. Yes, this is very subtle trap of Maya. Tohle je velice jemná léčka máji. Yes. So, yes. Therefore, Lord Chaitanya teaches Trinada Pisunichana Tarori Vasa Krishnana Amanina Manatina Kirtani Aksatari. So that we should be more humble than a blade of grass. Pán Chaitanya učí tento verš, že bychom měli být pokornější než steblo trávy. And as tolerant as a tree. A být tak snášenlivý jako strom. Because everything in life something will be wrong. It cannot be otherwise. Protože vždycky v životě bude něco špatně, jinak to tady prostě být nemůže. Yes. And the greatness, in Prabhupada in one commentary says, one's greatness should be or must be estimated according to one's ability to tolerate provoking situations. Sorry, I don't understand Estimated to judged. The greatness of a personality velikost osobností should be judged or neměla být posuzována according to one's ability podle schopností to tolerate provoking situations. Tolerovat provokativní situace. Yes. So there are so many provoking situations. Takže máme tolik provokujících situací. Every day we encounter provoking situations. Každý den s nimi přicházíme do styku. Therefore, the ornament of a devotee is to follow Vaishnava etiquette. Takže ozdobou oddaného je následovat vajšnavskou etiketu. Because without Vaishnava etiquette, or etiquette in any relationship, actually, is the relationship cannot be healthy if not survive. Takže pokud nenásledujeme vajšnavskou etiketu v jakémkoliv vztahu, tak tady ten vztah nemůže být zdravý a těžko přežije. Yes, and we
see so many destroyed relationships A vidíme spoustu zničených vztahů between husband and wives, mezi manželkou a manželem, and between friends, mezi přáteli, even amongst devotees. dokonce i mezi oddanými. Yes. So Vaishnava etiquette is extremely important, and etiquette in any relationship actually. Takže vajšnavská etiketa je velice důležitá a etiketa ve skutečnosti ve všech vztazích. Yes, the husband and wife should know how to behave towards each other. Takže manželka i manžel by měli vědět, jak se k sobě chovat. Children and parents should know how to behave to each other. A děti a rodiče by měli vědět, jak se k sobě chovat. Brothers and sisters should know how to behave to each other. Bratři a sestry by měli vědět, jak se k sobě chovat. Older and younger children should know how to behave to each other. Mladší a starší děti by měli vědět, jak se k sobě chovat. And if this etiquette in relationship is established, then society can be smooth and fulfilling. Tak když je tady ta etiketa mezi lidmi nebo mezi oddanými ustanovená, tak potom ty vztahy můžou být jako naplňující a příjemné. And this is austerity. A to je odříkání. Hare Krishna. Is there any question or comment Máte nějaké otázky nebo komentáře? or doubt? Nebo nějaké pochyby? Na začátku bylo zmíněno, že nám to všem brání lenost v tom odhodlání a přínosy pochodové služby. Jak si pomoct, když ten její vliv je tak silný? In the beginning you mentioned that because of Kali Yuga we are all lazy. So how to overcome this laziness because it's destructive for everything. Yes, this laziness is really destructive. Ano, tady ta lenost je opravdu ničící. Therefore, Rupa Goswami says, Utsaha nishayadharya tat karma pravartanat sangat tyagat sato vriti shadbir bhakti prasidati. That first requirement for bhakti to strive to be alive is enthusiasm. Takže proto Šri Rupa Goswami říká, že první věc, aby jsme jako mohli pokračovat nebo začít je nadšení, utsaha. And if we are not so strong in our enthusiasm, A když nejsme tak silní ve svém nadšení, we should certainly seek association of enthusiastic devotees. tak bychom měli hledat společnost nadšených oddaných. Don't seek association of lazy devotees, Nehledejte společnost líných oddaných, because laziness is even more contagious than enthusiasm. protože lenost je ještě víc nakažlivá než nadšení. Yes, because it's Kali Yuga and laziness is quite natural. Protože Kali Yuga a ta lenost je docela přirozená. And enthusiasm is not so common. A nadšení není tak běžné. So strive for enthusiasm. If you don't have it naturally, you should at least understand that it's very good for you. Takže snažte se o nadšení a když to je pro vás těžké, tak aspoň pracujte na tom, abyste věděli, že je to pro vás dobré. And listen to enthusiastic Krishna Katha. A naslouchejte nebo nadšenému Krishna Katha. Prabhupada, for example, is extremely enthusiastic. If you hear Prabhupada speaking, he's extremely forceful, isn't it? Například poslouchat Prabhupádu, tak on byl velice nadšený jako do Krishna Katha, takže to je velice přínosné. And his enthusiasm, his force, enthused thousands of people. A jeho entuziasmus tak jako tlačí nebo vede tisíce lidí. Yes. And besides Prabhupada, we should also seek association of our contemporaries who are enthusiastic. A kromě Prabhupády
Prabhupády, tak bychom měli vyhledávat společnost našich současníků, kteří jsou nadšení. Yes. Either spiritual masters or devotees in our community, or anyone who inspires your enthusiasm. Takže buď duchovní mistry nebo oddané z naší komunity, prostě kohokoliv, kdo inspiruje naše nadšení. Yes. Otherwise, it's extremely difficult. Jinak je to velice těžké. Yes. Because we fall into a rut. Do you understand what is a rut? It's like a trap or something. No, it's a thing that you're doing every day. Aha. Jinak sklouzeme do věcí, které děláme každý den. Že se to stane, jak to je v češtině? Jo, rutina. Rutina, yes. And whatever is routine or a rut becomes boring. A cokoliv se stane rutinou, tak je nuda. Yes. Boring if we don't know the value of devotional activities. Takže se to stane nudou, když neznáte tu hodnotu těch duchovních činností. Yes. So it's therefore hearing Shravanam is the first requirement. Proto Shravanam, naslouchání, je prvním doporučením nebo věcí. First we will understand, yes, there is no other point in life than to be engaged full-heartedly in devotional service. Protože pochopíme, že není žádný jiný význam v životě, než se s plným srdcem zaměstnat v oddané službě. Yes. And so understanding should be there, and then we should also seek practical example of enthusiastic devotees. Takže tam musí být to sdružování a naslouchání, ale musíme také vidět praktické příklady těch nadšených oddaných. Is this okay? Hare Krishna. Anything else? Thank you for your attention. Srila Prabhupada ki jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai, Nitai Gaur Premanandi.